Už to jede, jo? Dva bosové. Ale neví, která bije vůbec. Neví, co s tím barákem, který teďka natáčí. Hodně práce. Running Man. Plážový nějaký. Plážový muž. Molo? A tamhle je kasino. Ale špatné počasí, bohužel. Někdy jindy. Tak, tady jsou. Michal, Tomek, Martin. Tak co, chlapi, jaká je voda? Úplně na piču. No, to by ti šlo z prostějáku.